samozřejmě pořád znám, je to pořád velmi známý, byla jsem v něm ještě, když se vysílal na České televizi a děkuji za pozvání. Představu mám, jak jsem byla informována, tak jako každý prezidentský kandidát jsem dostala otázky, které jsou pro všechny kandidáty stejné. Takže jsem dostala 10 otázek, no a jinak je to na panu Krausovi. No, tak těším se samozřejmě na mazané otázky pana Krause, ale také se jich trochu obávám, protože je to nekompromisní, ostrý a velmi vtipný moderátor.